Takže teď se nacházíme před domem, kde má sídlo firma Zeteon, která na svých stránkách slibuje zajistit likvidaci různého typu odpadu. Mimo jiné pravděpodobně likviduje odpady minimálně ze dvou spaloven, takže se koupit sami, moc jako sídlo likvidátora odpadu to nevypadá. Ani mělnická provozovna nevypadá, že by se tady měly zpracovávat popílky. V těch nejvíce toxických odpadech ze spaloven, konkrétně popílku, se víceméně neví, kde končí a co se s tím děje. My jsme žádali před rokem a půl Ministerstvo životního prostředí o informace o osudu tady těch odpadů, konkrétně třeba ze spaloven Strakonice a Jihlava, a do dneška jsme nedostali odpověď. Budeme se proto na ministerstvo obracet se žádostí o tady ty informace znova.